Opozici se dnes na program jednání pražského zastupitelstva nepodařilo prosadit bod týkající se černého kašle pražského primátora. Ten minulý týden na jednání zdravotnického výboru v Poslanecké sněmovně řekl, že prodělal toto onemocnění a čelil kritice, že šel nemocný mezi lidi. Hnutí ANO, které bod navrhovalo, ale nenašlo dostatečnou podporu. Primátor se teď hájí, že v době, kdy šel na schůzi výboru, už nebyl infekční, protože to bylo 8 dní ode dne, kdy začal brát antibiotika. Gong, primátorův kašel, smích a částečně i potlesk. Tak vypadalo hlasování o zařazení bodu o průběhu jeho nemoci na program dnešního jednání. 620 hlasů pro bylo převážně z řad opozice. Velká část koalice se toho hlasování zdržela. I přesto, že primátor hlavního města by diskuzi dal zelenou, což avizoval už během dopoledne. A zopakoval, že na zdravotnickém výboru už nebyl infekční. To je, zda byl nebo nebyl, tak ta nejistota vyplývá z těch vyjádření pana primátora, která se různě měnila. V momentě, kdy se tady o tom černém kašli takhle hovoří, aby primátor jako viditelná osoba, notabene ještě navíc jako doktor, tak tady pobíhal prostě bez roušky, jakkoliv se můžeme přijít o tom, jestli už tedy byl infekční, nebyl infekční, ale tady jde o ten signál té společnosti. Když mám nasazenou roušku, chráním sám sebe proti infekci, něco málo chráním ty ostatní, ale ne moc. Čili ten to nasazení té roušky je čistě na mém rozhodnutí, zda si přeji chránit se proti nějaké jiné infekci. Nemocný člověk, pokud už nutně musí jít mezi lidi, tak používá respirátor nebo roušku proto, aby chránil své okolí. On už sám sebe nemá jak chránit, protože už je nemocen. Myslím si, že každému tady, kdo má zájem jako o tom vědět, zda mohl nebo nemohl šířit černý kašel, či jinou otázku, jak se černý kašel vlastně šíří, tak vlastně tady v rámci dnešního projednávání může kdykoliv odpovědět. Podle odborníků je člověk, který onemocněl černým kašlem, infekční 5 až 7 dnů od zahájení léčby. Zároveň ale připouští, že je to u každého individuální. Andrea Grubnerová, Česká televize.